pustíme hudbu, abyste si mohli zatancovat. A pak my bereme nejhezčí masku, ano? Takže, lístečky, udělejte mi frontu s těma lístečkama. Všichni stejně snědí.
Neuteč, oni si tě vyfotěj, stoupni si nám tady do prostředka. Druhé místo. Druhé místo, čarodějnice s kočkou a koštětem. Kde máš koště? Kde máš kočku? Tak šup! Rodiče na náš ples, který se tady koná před Velikonocema. Jestli si dobře pamatuju. 3. dubna a je to pyžamovou karnevalovej rej. Takže děkuju vám moc krát a mějte se hezky a za rok na shled.